No, tak jsme si vyrazili na Telnici si zalyžovat a sníh nikde, no. Zkusíme, jestli nám to nepustí náhodou, ten vlek. Tyče nikde, no. Asi jim to zrovna vypadlo dneska, no. To je divný, no, na Tuxu se lyžuje a tady nic. Co to je za ski areál tady to, tyjo. Je teprve 13. července, tak já nevím, co blbnout, no. Neřeknu v srpnu, jako to je jasný, no. To je v hajzlu tohle. No, tak asi pojedem, co? Tak se vrátíme, no.